Reverende Pater, ad est sub auditorium quidam secularis postulans fieri novitium in ordine. Adducatur. Domine Francisce Advent. Misericordiam Dei et Fabulis. Surge in nomine Domini. Drahí bratře, přišel jsi sem do kláštera již před rokem. Absolvoval jsi z milosti Boží kandidaturu zkušební rok. A dnes činíš další krok, ke kterému tě pozval Pán. On byl na začátku tvého povolání před tím rokem, když jsi se tady objevil v druhém slova smyslu. A dnes v tomto posvátném ritu našeho cisterciánského řádu, kdy přijmeš si nejdříve to vnější znamení, tedy hábit cisterciánský, a tento hábit symbolizuje to, co říká apoštol Pavel Efezem. Oblečte se v Pána. A tím také ti dává najevo, že chce, a ty jsi sem přišel, aby si odložil v sobě starého člověka, aby si se zcela oddal Pánu. Je to úžasné povolání, které přesahuje vůbec náš smysl a naše schopnosti. Tedy Pán chce, aby si tedy, a ty sám si, vlastně dá ten souhlas, aby si odložil starého člověka, aby se to učil další čas přípravy, definitivní a s pomocí Boží. Oblékl se tedy naprosto nové stvoření. Naprosto nové stvoření. Ten dnešní ritus, obřad, tedy přijetí hábitu, žádost o přijetí do řádu, aby v tobě Bůh dokončil to, co započal. Potom i velmi důležité je přidělení řeholní jména patrona tvého řeholního patrona, který tě bude doprovázet, ke kterému se budeš utíkat, máš možnost, budeš opravdu mocného řeholního patrona, který ti bude stát vždy po a bude tě doprovázet do toho království nebeského. Takže dnes činíš další krok, aby ses oddělil od světa. A skutečně, abys byl přijat do komunity, řekli jsme si včera, ty stádia nízkého života, a didatura také přijde, ale potom už obláčka noviciát je první stádium nízkého života, stádium zasvěcení. A ty chceš právě žít tento život oddaný Bohu podle, můžeme říci, vyzkoušené a zaručené úžasné zasahy, nepřekladu, že to úžasné.
pomůcky Břehovi svatého, které je praktické evangelium. Svatý Benedikt, když zkoumáme tu Břeholi jeho, tak je zcela zřejmé, že nám ji dává jako prostředek prožívání hlubšího křesťanského života. Obláčka, potom dali vám už sliby časné, věčné, jsou prohloubením křesťanského slibu. A to svatý Benedikt tomuto prohloubení právě nám z podnětu Ducha svatého, kterou napsal tuto řeholi, a která celý desetitisíce, možná i statisíce mužů a žen vedla právě k tomu, aby se zcela zbavili sami sebe, chyby budou pořád, překonávaně obrácení mravů a následovat Krista podle řeholi. Od prvních řádků řeholi ty už si četl, takže víš, o co se jedná, co on moc předmívat nebudu. Vidíme, jak velký patriarcha svatý Benedikt prohlašuje, že se obrací, a to je velmi důležité, jen k tomu, kdo chce zamířit k Bohu pod uším vedením Kristovu. Tomu se právě řehole svatý Benedikt mít obrací. A když končí tu řeholi, tak píše, že prohlašuje, tak můžeme říct i zákon knížský, že jeho plnění předkládá každému, kdo spěchá k nebeské vlasti, opírají se o milost Kristovu. Opírají se o milost Kristovu, samozřejmě tvoje svolení, ale milost Kristovou dostáváš sílu, to všechny překážky odstraňovat postupně, trpělivostí, nebýt hned zklamán, když se něco nedaří, že a tedy toto svatý Benedikt říká. Kdo spěchá k nebeské vlasti, opírají se o milost, když se mi říká to 73. Podle myšlenky svatého Benedikta je řehole opravdu prostým a velmi bezpečným vůdcem, který vede k Bohu. Když ji svatý Benedikt psal, tak chtěl umožnit právě svým synům a dcerám opravdu to, ten cíl si dosáhnout, a ten cíl je to kvedereno, jde hledat Boha. Jak v 58. kapitole 7. verši. Ty jsi sem přišel hledat Boha, můžeš říct, já už dobře se vím o Bohu, znám krédo, modlím se pravidelně. Nikdy nemůžeme říct, že jsme Boha úplně našli. A proto je ten křesťanský lidský život tak důsledně zaměřovat ve všech svých gestech na Boha, od rána do večera. A proto toto kvédené den, si revera kvédit deum, se ptá svatý Benedikt při tom kritériu připuštění do novice. Tam tedy to právě přichází, požaduje od těch, kteří přišli zaklepat na bránu kláštera, jako ty, a tam požádali, by byli přijati jako muži. A do této dispozice, to kvédené deum, hledání Boha, zahrnuje i to, co je klíčem k celé jeho nauce, středem a celého života. Tedy poslušnost. Být horlivým poslušností jako kritérium připustění dál to nízkému životu. Potom horlivost v oficiu, v modlitbě, zvláště chorové, společné, kdy stojíme na místě andělů, jak jsme si říkali, sice nejsme andělé, ale děláme její práci. My prosíme Pána za celý svět i ve jménu svatého Otce. No, horlivost toto a potom i horlivost tedy té osobní modlitby, která doplňuje
nebo dává mísu té společné modlitby. No a třetí to kritérium, které se zdá, která je možná poslední horlivost po slušnosti, tak dále, ale horlivost v snášení příkoří. Svatý Benedikt to vždycky říká, možná to tady znáte, co už jste zažili, nějaké sliby, nějaké ceremonii, že svatý Benedikt říká nejenom snášet příkoří, ale být horlivý. A tady zase je potřeba si uvědomit, že k tomu nám dává sílu. A příklad Pána Ježíše, který byl poslušný až k smrti, který přišel, aby si nenechal sloužit, ale aby sloužil. A si přišel také ty věřit. A my se za tebe budeme modlit. Budeš mít nám svobodu. Někdy tě budeme možná i odrazovat svojí slabostí, ale i s tím sami budeme počítat. Ne slabosti bratři. Jako požvětlené, modlit se za nás, stejně jako my za tebe. A toto tedy je velmi důležité. Tyto tři horlivosti, bych řekl, horlivost poslušnosti, horlivost ofici, služby Boží, modlitby a horlivost snášení příkoří. A nyní se tě ptám, chceš toto dle řehole svatého Benedikta dodržovat? Cuncta hac servare vis. Volo sicme Deus anime. Qui cepit in te Deus perficiat. Amen. Adiutorium nostrum in nomine Domini, oste de nobis Domine misericordiam tuam, et salutare tunda nobis, Domine exaudi orationem meam, et clamor meus a te media, Dominus vobiscum, et cum spiritum tuum, oremus. Deus qui sola tua ineffabili pietate quam non minus suaviter quam sapienter universa dispones, lamam vestium ad usum hominum de veleribus ovium produxisti, ut trino beneficio simul ornarem foverum et ab intemperie aeris corpora puerum, imensam clementiae larvitate supliter exoreus, ut hec indumentaque presens famulus tuus pro forma habitus ordinis cisterciensis ad tibi in ipso ordine laudabiter servientum intendita sumer, ita benedicere et sanctificare digneris, quod sint ei ab operimentum peccatorum suorum fortisque armatura ac tutta defensio contra ereas potestates et ignea hostis nequisimitela et adiutorii triumphalis obtentum, quibus perseverando usque infinem tandem amem accessibilis gloriam bravium dono tue gratiae valeam adipisti, nec non ad celeste convivium suavissimis ponzi filii tui Domini nostri Iesu Christi perenitere regnatus cum nuptiali veste
delectabiliter introduci, quitemu vivite regna in saecula saeculorum. Amen. Exuat te Dominus veterem hominem cum actibus suis. Induat te Dominus novum hominem, qui secundum Deum creatus est in justitia et sanctitate veritatis. Amen. Veneritus Dominus Deus Israel, quia habis in habit et fes in redemptionem plebis suae. Sicut laudus espero sanctorum, miraste prosum profetatum Deus, sanctum ex salvum fac servum tuum, Deus seus servum terrem.
Deus vobis fut. Et cum spiritu tu. Amen. Adesto Domine supplicationes nostris. Et hunc famulum tuum Gerhardum Mariae benedicere dignes, cui nun tui nomine habitum religionis impuris, ut te largiente devotus in ecclesia qua persiste, et vitam percipere mere amor eterna, per Christum Dominum nostrum. Amen.